Dobrý den, právě se nacházíme v kinosále v Kopřivnici, kde za malou chvíli začíná finále Copperstar 2023. Naše soutěžní přehlídka je určena pro děti od 3 do 16 let a snaží se vyhledat mladé talenty a motivovat děti ke zpěvu. Přehlídka má letos už 28 let. No a neměli bychom si představit ty, kteří tuto soutěž organizují? Ale jistě, bez nich by to přece nešlo. Hlavními organizátory této akce jsou Dům dětí a mládeže, Kulturní dům a Městský úřad v Kopřivnici, Kabelová televize, Základní školy a Mateřské školy v Kopřivnici. Děkujeme také našim sponzorům, kteří naši soutěž sponzorují finančně nebo darem. A těmi jsou Favea SRO, Union Ocel a Cukrárna Rimini. Celá soutěž se skládá ze tří kol. Castingy pořádalo 7 základních a 9 mateřských škol a Dům dětí a mládeže v Kopřivnici. A jen tak mimochodem je navštívilo celkem 486 nadšených zpěváků. Nejdůležitější pro postup do finále ale bylo druhé kolo, tedy semifinále, ve kterém zaspívalo 49 nejlepších zpěváků z castingu. Naše porota měla nelehký úkol, ze všech vystupujících vybrat 10 finalistů. A teď už je to jenom na vás. Vy, diváci, rozhodnete, kdo se stane Copperstar pro rok 2023. Stačí poslat textovku ve tvaru číslo soutěžícího mezera jméno finalisty na číslo 774-599-474. Ale pozor, z jednoho telefonu můžete poslat pouze jeden hlas pro jednoho soutěžícího. Hlasovat můžete do pátku 31. března do 12 hodin. A teď už se pojďme podívat na naši finálovou desítku. Jedničku si pro dnešek vylosovala Amálie Ohnutková. Jmenuji se Amálie Ohnutková, je mi 12 let, chodím na základní školu svaté Zdislavy, ráda plavu, chodím do skautu, hraju na housle, klavír a saxofon a budu zpívat písničku Nadhoru svítá. Nadhoru svítá, začíná nový den, slunce nás vítá. Mládenče, vstávej, koně chcou vody pít. Tak jim ju dávím, ať můžeš klidný být. Košily bílé teď spí, náručí milé a sní. Košily bílé teď spí, zítra až půjdem do vojny Švédy být. Maměnka pláče, nedej se zastřelit. Košily rudé, musíš jí v srdci mít, modlitbu z přády, kdo nechce, nepřežít.
dolů. Dvojkou vám zaspívá Stefanie Loktionová. Dobrý den, se jmenuji Stefanie Loktionová, je mi 8 let, chodím do školy ze Šalšova. Přijela tady z Ukrajiny, jak začala tam válka, chodím do klavíru do pana Hannibala a ráda zpívat. Zaspívám dnes vám písničku Imagine. Číslem 3 se nám představí Sofie Horehleďová. Ahoj, jmenuji se Sofie Horehleďová a budu mít 12 let. Chodím na školu 17. listopadu do 6. třídy. Zpívám, hraju na housle a kreslím. Písnička se jmenuje Haleluja od Alexandry Burke. Was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the first
are strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She broke her throne and she cut your hair. And from her lips she drew down. The cry that you hear at night, it's not someone who's seen the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 Čtverku si vylosovala Pavlínka Honešová. Ahoj, jmenuji se Pavlína Honešová, budu mít 13 let a chodím na základní školu 17. listopadu v Kopřivnici. Kromě zpěvu taky hraju na kytaru a věnuji se tanci. Zaspívám vám písničku Vzpomínka od Anety Langerové. Vytržený list z paměti, nikdy nečíst, zpátky nelepit, nebylo by tání bez zimy a v modlitbách mých přání spatřit očima miny, no tak hudbo hraje.
Pětku má dnes Tereska Heraltová. Jmenuji se Terezie Heraltová. Mám 8 let, chodím na školu Milady Horákové. Zpěv mám hodně ráda, chodím i do zpěvu. Budu zpívat Svítá nám a budu ráda za každý váš hlas. Dlouhé dny svět žil za mým oknem, já a sny sama docela. Říkám si, jak jsem byla slepá, čas jsem ztrácela. Teď jsem tu, září oslněná, teď už vím, že se dá i žít. Je pro Agátku Březinovou. Jsem Agátka Březinová, mám 7 let, chodím do školy Emila Zátopka, od malička ráda zpívám, zaspívávám písničku Hádej. Co i ona rozmění v bán.
Snad šťastnou sedmičku si vylosovala Julinka Michálková. Dobrý den, jmenuji se Julie Michálková, je mi 7 let, chodím na základní školu v Zábišicích, ráda zpívám, hraju na klavír, hraju na flétnu a tančím a budu zpívat Kdyby se v komnatách. K životu na zámku mám jednu poznámku, je tu neveselo, je tu truchlivo. Ostatních království nezní tak málo smích, není neveselo, není truchlivo, kdyby se v komnatách měhůň jak hromnatách a na něm akrobati začali kejklovati. Veselo, tam je truchlivo. Chtěla bych půd pestrý, kde znějí orchestry, pěkně na veselo, žádné truchlivo. Kdyby se v komnatách běhůn jak hromnatách a na něm akrobati začali platí. Kdyby nám v paláci pištěli dudáci, to by se krásně žilo, to by byl ráj. Pod osmičkou najdeme Terku Špačkovou. Ahoj, jmenuji se Terka Špačková, je mi 15 let, chodím na základní školu Alšová do 9. třídy. Mezi mé záliby patří hudba a zpěv, ráda poslouchám Harryho Stylese a Martina Haricha, s tím, že je občas ráda kreslím a ve volném čase teďka hodně počítám na přijímačky. Dneska zaspívám písničku Wings a budu ráda za každý váš poslaný hlas. Found.
away. My words are leaving me. Descartes never played, because I fight of you, just from the fight of you. Jako devítka v Copperstar přichází Kateřina Besedová. Jmenuji se Kateřina Besedová, je mi 14 let a jsem ze základní školy svaté Zdislavy v Kopřivnici a chodím do 8. třídy. Mezi moje záliby patří hraní na kytaru, zpěv a mám ráda kyselé okurky. Budu zpívat písničku Čerešně od Hany Jägerové. Červené
шугай усмій потузки, рихо вибирайте черешні з-под блузки. Черешня сузреле, а блузка приузка, ніч вам не поможе зелена галузка. Jako poslední dnes uslyšíme Aničku Galvánkovou. Jmenuji se Anna Galvánková, je mi 14 let, chodím na Masarykovo gymnázium v Příboře. Hudba a zpěv pro mě znamenají uvolnění, které si můžu dopřát ve svém volném čase. A budu zpívat I'm Still Standing od Eltona Johna. You can never know what it's like. Your blood like a bender, fist is just like ice. And there's gold on the line that shines from you. You wild like the wreck you hide behind a mask you use. And if this is what could never been, well look at me, I'm coming back again. I got to taste of love in a simple way. And if you need a while alarms are standing, you just faded away. Well don't you know I'm still standing better than I ever did. I'm looking like a true survivor. I'm feeling like a little kid. Well, I'm still standing after all this time. I picked up the pieces of my life and dancing on my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. What I never could hope to win. Around all living me again. The threats you meant to mess got me down. And if love is just a circus, you'd be clowned by now. Well, I'm still standing better than I ever did. Looking like a true survivor. I'm feeling like a little kid. But now I'm still standing after all this time. I'm picking up the pieces of my life and dancing on my mind. Looking like a true survivor. I'm feeling like a lid again. Well, I'm still standing after all this time. I'm picking up the pieces of my life and now to know my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing. Nezapomeňte hlasovat. Číslo finalisty, mezera, jméno na číslo 774 599 474. A výsledek hlasování se dozvíme na jarním koncertě 4. dubna ve Velkém sálu kulturního domu v Kopřivnici od 17 hodin. Letošní 28. ročník už je jenom v rukou vás, diváku, tak nezapomeňte hlasovat. Finalisté si pro vás připravili malé shrnutí, kterým je Copper Song, kde každý zaspívá kousek songu. Přemýšlím už zase, čím
Děkujeme všem organizátorům, sponzorům, účastníkům i paním učitelkám a nezapomeňte hlasovat. Loučí se s vámi Alice Najzerová a Kateřina Bajerová. Chci být